Moc děkuji. Takže rovnou začneme. Máme toho hodně před sebou. Já se představím ještě jednou. Ondřej Fafejta, jsem psycholog, terapeut, jsem redaktor v nakladatelství Portál a taky jsem spolu založil Institut pro vysokou citlivost. A sám se považuji za vysoce citlivého muže, takže to, o čem mluvím, k tomu mám vesměs nějaký osobní vztah. Ta moje přednáška bude mít takové tři obsáhlejší kapitoly. Jednak je to vysoká citlivost jako vlastnost člověka, jeho povaha. Jednak bych chtěl něco říct o vysoké citlivosti v kontextu společnosti a jednak bych se chtěl zabývat vysokou citlivostí jako lékařskou diagnózou. Ta druhá část se potom týká předností vysoké citlivosti, v čem je vlastně dobré být vysoce citlivý, co nám to může přinést. A ta třetí věc, ta potom bude taková volnější, já jsem to nazval síla zranitelnosti, takže vlastně to je taky o přednostech, ale v takovém širším kontextu, který potom představím víc. A jsme u té první kapitoly a tam ta první část je citlivá společnost. Já to teď víceméně jako nebudu nějak komentovat to, co budu říkat. Budou to takové trošku výpisky ze zdrojů. Nemusíte s tím souhlasit. Můžete to někdy považovat za trošku kontroverzní, takže právě z toho důvodu já úplně nebudu k tomu říkat nějaký svůj postoj, ten potom řeknu na konci téhleté malé části. Je německá filozofka Svenja Flasspähler, která napsala knihu Sensibel. Já jsem tu knihu nečetl, ona je zatím k dispozici jenom v němčině, ale mám nějakou představu, o čem ta kniha je, něco jsem o ní četl. Ona vlastně říká, že v průběhu doby se lidé stávají stále více citlivými a společnost je stále citlivější. Ona to dokládá tím, že vlastně dneska je v ústavě zakotvené nějaké základní právo na lidskou důstojnost. Když si to vezmeme, jak to třeba bylo ve středověku, tak tam určitě všichni neměli stejná práva. Šlechtici měli vyšší práva než třeba zemědělci. Zemědělci měli vyšší práva než třeba Židi. Takže to dneska už není. Existuje spoustu sociálních zákonů a lidé mají dneska mnohem větší svobodu vybrat si vlastně, kdo jsou, na základě toho, že nějak vnímají sami sebe, vnímají svoje pocity. Můžou si třeba rozhodovat o tom, jakého jsou pohlaví, to dřív nebylo možné, třeba před takovými 100 lety. No, a ona říká, že vlastně negativní stránkou je rozdrobování společnosti, že jakoby čím víc posloucháme právě sami sebe, tak tím víc si můžeme volit, kým jsme, a vlastně každý je potom trošku jiný. Už nejsme součástí nějakého většího celku a jsme víc prostě individualitami. A stávat se zase součástí toho celku nebo navazovat kontakt s druhými lidmi, že nás stojí více úsilí. Nedávno v týdeníku Echo psychiatr Thomas Fuchs měl rozhovor, který vedla Tereza Matějčková. Ten rozhovor se jmenoval Řítíme se do prázdna. On vlastně říká, já teďka budu citovat. V naší společnosti existuje sklon k přecitlivělosti. Neustále se sledujeme, registrujeme nejmenší změny našeho stavu, podrobně řešíme například svoje stravování, jsme velmi ohleduplní k menšinám, špatně snášíme nevyhnutelné nástrahy života,
Řada jednotlivců se obtížně vyrovnává s odporem, s nesnázemi. Pojmy jako trauma, vyhoření, vyčerpání se používají inflačně. Nedávno jsem byl tady v rámci pořadu Městské knihovny na vycházce po stopách Alfonse Muchy a tam vlastně ten přednášející, který byl o generaci mladší než já, tak říkal, že říkal několika svým vrstevníkům, jestli nechtějí přijít a vlastně ono pršelo tehdy a on říkal takový postřeh, který mě zaujal, říkal, no když takhle prší, když není úplně dobré počasí, tak ti mladí potom vlastně nepřijdou, přijdou jenom ti starší lidé. Tak mě to vlastně napadlo, že existuje něco jako generace sněhových vloček, že se tomu tak říká. A tak jsem si k tomu nacházel trošku víc informací a vlastně jsem zkoumal heslo na Wikipedii a tam bylo, že v roce 2016 ve slovníku angličtiny Collins English Dictionary se to slovo objevilo a že bylo definováno jako mladí dospělí, kteří jsou považováni za méně odolné a za náchylnější k tomu, aby se uráželi než předchozí generace. A taky tam bylo o nějaké americké firmě, která vlastně byla nějak nespokojená s právě s touhletou generací a oni vytvořili test sněhových vloček, aby vlastně vyloučili nějaké kandidáty, kteří pro ně nebudou perspektivní pro jejich kritéria. A ten nějaký představitel, nějaký jednatel té firmy řekl, sněhová vločka je někdo, kdo bude fňukat a stěžovat si, a přijde k jednacímu stolu jen s postojem nároku a s neschopností podpořit svůj pohled na věc. Tak já jsem si tak představoval, že takovýhle člověk třeba vlastně vnímá něco, co se týká jeho identity, třeba, že je žena, že je gay, že to je student bez praxe a vlastně on má potom pocit, že lidé by měli brát ohled na ta jeho specifika a vlastně, když má pocit, že oni neberou ten ohled, tak se zlobí. Já jsem přemýšlel, jak to souvisí s vysoce citlivými lidmi. Když ta německá filozofka říká, že vlastně negativním projevem toho citlivování společnosti je ten nárůst osamělosti, tak jsem si říkal, že pro vysoce citlivé lidi je docela typická hluboká komunikace, že oni nemají velice často rádi povrchní rozhovory a prostě chtějí navázat hlubší vztah, třeba méně kontaktů, ale kvalitnější. Takže to mě napadlo k tomu argumentu, že vlastně dneska jsme osamělejší. Myslím si, že máme šanci právě, když se budeme snažit navazovat hlubší kontakty a mít hlubší rozhovory. K té generaci těch sněhových vloček a k těm námitkám mě zase napadlo, že vysoce citliví lidé určitě vynikají v empatii. To bylo potvrzeno i ve výzkumech a vlastně já spíš, co se setkávám s vysoce citlivými lidmi, tak to nejsou takový lidé, kteří by se zlobili, že někdo na ně nebere ohledy a kdo by měli pocit, že na něco mají nárok a spíš se setkávám s tím, že tihle lidé vlastně hodně vnímají potřeby druhých lidí, někdy je vnímají na úkor svých potřeb. Takže spíš se setkávám s tím, že tihle lidé vlastně nechtějí třeba zaujímat nějaké jednostranné stanovisko, vidí to komplexněji, snaží se vidět pro a proti více stran a tak. Pak mě ještě napadlo, že ten německý psychiatr vlastně, já ho do jisté míry chápu, do jisté míry s ním souhlasím, ale mám pocit z toho, co říkal v tom rozhovoru, že vlastně to, jak hovoří o vysoce citlivých lidech, že není úplně citlivé. A když se někdo cítí slabý, tak nejsem si jistý, jestli pomůže, když mu řeknu, prosím tě, neřeš to, co pořád máš, vzmuž se,
Někdy to třeba může fungovat, ale já si myslím, že velice často funguje právě to, že já toho člověka poslouchám, co potřebuje, snažím se mu pomoct, aby vyjádřil to, co potřebuje a to, co cítí. A vlastně někdy paradoxně, když ti lidé přijmou svoji slabost, tak je to činí potom silnějšími. Já vzpomínám na jednu svou klientku, která vlastně, ona měla někam jet se svým partnerem a nechtělo se jí tam jet, protože by tam byla s nějakými lidmi a neměla pocit, jestli si s nimi bude, nevěděla, jestli si s nimi bude rozumět a vlastně tak nějak tak sebrala odvahu, aby se rozhodla, že tam nepojede. A v tu chvíli, kdy sebrala tu odvahu, že tam nepojede, tak vlastně začala přemýšlet o tom, že by tam mohla jet. Protože vlastně si dovolila říct to ne sama sobě. Takže mám nějak tak pocit, že když si dovolíme říct ne, na tohle nemám, nebo tohle nezvládnu, tak nám to paradoxně potom může pomoct v tom, abychom to třeba začali zkoušet, jestli to přece jenom nezvládneme. A co se týče toho traumatu, tak on říká tady, že trauma je inflační pojem, že dneska vlastně je velice módní terapie traumatu a že hodně lidí říká, že zažilo trauma, ale já si myslím, že úplně jakoby nemůžeme zvenčí poznat, jestli je něco trauma nebo není, že to ten člověk spíš musí vědět sám, jestli je pro něj něco jakoby velmi těžký až nezvladatelný zážitek, anebo jestli je to nějaký zážitek, který byl sice těžký, ale vlastně on ho potřeboval k tomu, aby se posunul v životě dál. Takže to trauma je velice individuální, pro někoho může být něco trauma a pro někoho to prostě může být výzva. Ale myslím si, že to pozná jenom ten člověk sám, který to cítí. My se dostáváme k té druhé poloze citlivosti a to je citlivost jako diagnóza. Vlastně my v Institutu pro vysokou citlivost, tak my rozlišujeme mezi vysokou citlivostí jako povahovým rysem a mezi hypersenzitivitou neboli přecitlivělostí jako diagnózou. To slovo přecitlivělost to naznačuje, že je to jakoby něco víc než norma. Takže myslím si, že to právě se spíš hodí jako pro popis nějaké nemoci nebo symptomu nemoci. Může se to projevovat třeba u alergie, u astmatu, u posttraumatické stresové poruchy, kdy třeba ti lidé zažili nálety a potom, když slyší nějaký hlasitější zvuk, tak se vylekají, vlastně jsou hypersenzitivní potom na zvuk. Může se to vyskytovat u poruch autistického spektra, může se to vyskytovat u schizofrenie. Existuje tam takový diagnostický termín a to je neurastenie. Vlastně, když řeknu trošku svůj osobní příběh, já jsem měl mezi lety 1994, tak zhruba a 2010 jsem měl nějaké psychosomatické problémy, které byly docela úporné a vlastně potom jednoho dne mi doktor napsal do karty a do zprávy, že mám neurastenii. Neurastenie se projevuje střídání podrážděnosti a únavy, bolestmi hlavy, poruchami soustředění, neschopností se uvolnit, nespavostí, řadou vegetativních obtíží, jako jsou poruchy stolice, impotence, bušení srdce. Tak, já to říkám, protože vlastně mě ta diagnóza neurastenie tehdy v něčem nepomohla. Mě to nepomohlo vyřešit ten problém, který jsem měl. A vlastně myslím si, že to bylo trošku takové, jakoby, aby nějak mě prostě označili, aby mě nějak zaškatulkovali
A tak mi napsali tu neurastenii. Já nechci mluvit proti diagnózám, diagnózy jsou určitě užitečné, když vlastně pomáhají stanovit správnou léčbu, pojišťovny vám můžou uhradit tu léčbu, můžou vám uhradit nějakou péči. Ale v tomhle případě vlastně mi to žádnou léčbu nesprostředkovalo a spíš jsem měl pocit, že to je jakoby takový značkující termín a vlastně nějakou dobu trvalo, jak to tak bývá, tak ti doktoři si to potom v těch zprávách opisovali. A vlastně naštěstí to potom po nějaké době přestalo, prostě, že už jednou prostě lékařka to tam nenapsala a pak už se to nepsalo. A ještě chci vlastně říct, že ještě k té hypersenzitivitě. Vlastně tady je důležité, že ta hypersenzitivita nikdy nepostihuje člověka jako celek, nebo nepopisuje člověka jako celek, ale popisuje jen nějakou jeho část, která je deficitní. U té hypersenzitivity se předpokládá, že to lze vyléčit nebo aspoň zmírnit. A vlastně já jsem si taky všiml, že ta citlivost takhle zvláště v medicíně někdy používaná tak neúplně vědomně pro popis něčeho, že, co je mimo normu. Nedávno na našem setkání vysoce citlivých lidí jedna klientka vlastně říkala, že myslím si, že měla dostat injekci nebo ji dostala a byla z toho nějaká taková, jakoby působilo to na ní, takže vlastně nebyla úplně ve své kůži a ta sestra jí řekla, vy jste tak citlivá a mně připadalo trošku, jakoby, že to znamená, no vy jste citlivá, to znamená, vy jste trošku mimo normu. Teď se dostáváme k tomu, proč jste se možná přišli, a to znamená k citlivosti jako lidské povaze. Vy se asi velmi často považujete za vysoce citlivé lidi, takže to budete asi znát, ale já jsem se to pokusil trošku zkrátit a zároveň jsem se pokusil tam dát věci, které třeba ještě neznáte. Ta vysoká citlivost na rozdíl od té hypersenzitivity, ona se vždy týká celého člověka, týká se jeho temperamentu. Temperament je vrozená složka osobnosti. To souvisí třeba, jak rychlý ten člověk je a právě jak citlivý je. Jak citlivá je jeho nervová soustava. A je důležité říct, že tenhle povahový rys není sám o sobě ani špatný, ani dobrý. Je to prostě vlastnost, podobně jako má člověk zelené oči, jak řekl Gábor Maté. Občas někdy slýchám větu, jsem bohužel vysoce citlivá. Když považujeme tu citlivost jako za projev lidské povahy, tak vlastně tahle ta věta tak úplně nedává smysl. Zrovna tak jako nedává smysl, kdybychom řekli, mám bohužel zelené oči nebo jsem bohužel žena. Zakladatelem nebo autorem toho konceptu vysoké citlivosti je americká psycholožka Elaine Aron, která první vědeckou studii vydala v roce 1997. Ona říkala, že vysoce citlivých lidí je asi tak 15-20% a v jednom pozdějším výzkumu, který je asi tak 10 let starý, tak tam bylo dokonce až k 30% v populaci. Často se uvádí ten akronym DOES. Já ho tady říkat nebudu, protože ho možná vesměs všichni znáte. Vlastně popis, co to vlastně je vysoká citlivost, jaké má složky. Já tady uvádím výzkumné zjištění týmu kolem paní Smolevské, která vlastně zjistila, že ta vysoká citlivost má takové zhruba tři takové jakoby rysy a ona tomu říká nízký senzorický práh, snadnost vzrušení a estetická citlivost. Když bych se to snažil nějak vysvětlit, tak si to můžeme představit jako, že nízký senzorický práh, že prostě třeba když vysoce citlivý člověk cítí nějakou vůni nebo pach, tak už ji může cítit jakoby v malé míře, nebo třeba slyší jemný zvuk. Takže potom, když slyší nějaký zvuk, který je třeba pro někoho normálně hlasitý, tak pro ně už to může být nesnesitelné.
Snadnost vzrušení, to by se dalo vysvětlit jako, že prostě člověk má tendenci k tomu cítit toho hodně. To znamená, když o něčem přemýšlí, tak prostě těch myšlenek má hodně. Když něco cítí, tak těch pocitů má hodně najednou. Důležitá je ta poslední složka, estetická citlivost. Ta vlastně naznačuje, že vysoká citlivost taky v sobě obsahuje něco veskrze pozitivního, a to je prostě citlivost vůči estetickým prožitkům a kladným podnětům, například vůči podnětům v přírodě, vůči umění a tak dále. Abychom si ještě trošku vysvětlili rozdíl mezi těmi vysoce citlivými lidmi a lidmi, kteří nejsou tak vysoce citliví. Tady si vypomůžu ukazovátkem. Jo. Tady vidíte tu fixed individual, tu černou čáru. To vlastně označuje lidi, kteří jsou standardně citliví nebo méně citliví. Tady dole máte prostředí. To prostředí může být buď to negativní nebo pozitivní. Tady máte výsledek. Ten výsledek může být vlastně ta reakce toho člověka. Ta může být negativní nebo pozitivní. Tady vidíte vlastně, že podle toho schématu ten člověk, který není tak citlivý, tak vlastně úplně se nenechá ovlivnit tím, v jakém je zrovna prostředí. Je prostě odolnější než vysoce citlivý člověk. Tady je plastic individual, to znamená člověk, který má plastičtější nervovou soustavu, reaktivnější nervovou soustavu, a ten prostě jakoby vlastně zažívá negativní projevy v tom negativním prostředí, pozitivní projevy v tom pozitivním prostředí. Z výzkumu vyplývá, že vlastně lidé, kteří zvlášť měli nějaké špatné dětství, tak vlastně na to reagovali silněji těmi negativními projevy. Když měli šťastné dětství, tak vlastně na to ve zvýšené míře reagují těmi pozitivními projevy. Vlastně třeba prospívají víc než ti lidé, co jsou tam ty fixed individuals. A netýká se to jenom minulosti, týká se to i současnosti. To znamená právě tak, jako se zjistilo, že lidé, kteří měli špatné dětství, tak můžou mít častěji potom nějaké neurotické projevy, jako úzkosti a deprese. Tak taky, když oni potom chodí třeba do psychoterapie, tak z vyšší pravděpodobností ta psychoterapie jim přinese nějaké pozitivní výsledky. To znamená, oni z vyšší pravděpodobností to překonají. Jo, ti méně citliví lidé potom vlastně třeba ta psychoterapie na ně nemusí mít takový účinek. A ještě chci říct jednu důležitou věc, že vlastně opakují to autoři jako Ilse Sand, Elaine Aron, vlastně, že v přírodě existují dvě strategie nebo více strategií v rámci jedné skupiny. Oni dávají příklad, nebo Ilse Sand dává příklad se zajícem, že vlastně je takový podtyp zajíců, kteří jdou do rychlé akce, zkoumají a zkoušejí, jsou impulzivní, troufalí, mají rádi dobrodružství. Potom je tam druhá skupina, která spíš vyčkává, pozoruje, důkladně si všechno chce promyslet, jsou prozíraví, opatrní, dlouho jim přihlížejí, než se odhodlají k činu. Vlastně, když bude nějaká standardní situace, nebude hrozit nebezpečí, tak je lepší ta první strategie, protože ti lidé prostě, nebo ti lidé rychleji půjdou do akce, například rychleji půjdou na nějakou novou pastvinu, a tam se dříve najedí. Ale když potom bude nějaká situace nebezpečí, tak tahle ta populace vlastně může zemřít a zůstanou ti, co jsou opatrnější. Tím se chce říct, že vlastně je dobré mít víc těch podtypů v rámci toho nějakého druhu nebo v rámci nějaké té skupiny, protože prostě existují různé podmínky a v různých podmínkách prospívají různé ty podtypy. A my si můžeme představit, že ta první skupina, že to jsou právě lidé, kteří nejsou tak citliví, a ta druhá skupina, že to jsou vysoce citliví jedinci. A taky chci říct, že vlastně smyslem mé přednášky není říkat, že vysoce citliví lidé jsou lepší než ostatní, ale prostě, že to je hodnotná složka společnosti.
Já jsem tady chtěl trošku představit koncept hodných psychopatů. Možná vás to třeba nějak pobouří. Vlastně já jsem ji chtěl uvést jako příklad nějaké takového druhu lidí, kteří jsou podle mě úplně jiní než vysoce citliví lidé. Psychopatie je starší název pro poruchy osobnosti. Dneska, když se hovoří o psychopatech, tak se většinou spíš v laickém prostředí myslí asociální porucha osobnosti, to znamená třeba nějací zločinci nebo třeba lidé, nějací predátoři, kteří můžou působit v politice nebo v nějakých firmách. Je autor anglický psycholog Kevin Dutton, který vymyslel termín hodný psychopat. Hodný psychopat je vlastně někdo, kdo má ty rysy těch psychopatů, ale vlastně není zlý a neškodí společnosti. On říká, že třeba hodným psychopatem může být chirurg, který operuje mozek nějakého jedince a když udělá o milimetr špatný pohyb, tak toho jedince zahubí. To znamená, takový člověk jako nemůže být úplně citlivý, nesmí se bát a dovede vypnout svoje emoce. Můžou to být třeba policisti, můžou to být hasiči, můžou to být prostě lidé, kteří se pohybují v nějakém nebezpečném prostředí. Můžou to být elitní vojáci. Mě napadlo trošku vlastně jakoby přemýšlet o tom, jaké vlastnosti mají ti hodní psychopati a jaké vlastnosti mají ti vysoce citliví lidé. A nahoře jsou otazničky, jsou tam otazničky z toho důvodu, protože vlastně je to takový můj nápad, je to trošku jakoby značkující, můžou lidi se v tom najít jenom částečně, můžou mít pocit, že jsou někde mezi a vlastně ti hodní psychopati, oni například bývají hodně sebevědomí, bývají odolní, mají právě schopnost vypnout empatii, mají schopnost nastavit si dobře hranice, k tomu jim právě pomáhá to vypínání empatie. Prostě nemusí jakoby mít v tu chvíli ohled na někoho a prostě řeknou mu ne, nemají s tím problém. Oni rádi riskují. Oni úplně neřeší druhé, oni řeší hlavně vlastní prospěch a vlastně neřeší nikdy prospěch ani škodu toho druhého. Když jim třeba někdo ublíží, tak oni neřeší, jakoby, jak to mohl ten člověk udělat, proč mi to udělal, proč je takový. Oni ne, oni prostě v tu chvíli ošetřují hlavně svoje vlastní potřeby. Oni dokážou pracovat pod tlakem, oni si dokážou uspůsobit morální pravidla. Když jsem si představoval, jak může fungovat vysoce citlivý člověk, tak je to do jisté míry opak. To je člověk, který třeba nemusí být tak sebevědomý, ale má hodně velkou sebereflexi, hodně o sobě přemýšlí. Anglicky je to hezké slovo self-conscious, které vlastně znamená jednak, že člověk jakoby přemýšlí sám o sobě, sebereflektuje se, ale zároveň to někdy může vést k tomu až, že vlastně si je nejistý sám sebou, jak moc o sobě přemýšlí. Takový člověk bývá empatický, nedovede to vypnout, má touhu prostě po harmonii, má touhu vyhovět druhým, řeší pocity druhých, má potřebu jistoty. Já mám ještě pocit, že vysoce citliví lidé hodně, jakoby je pro ně důležitý smysl, aby to, co dělají, mělo smysl, aby to mělo hluboký smysl pro ně samé. Myslím si, že hodní psychopati mnohem víc chtějí vnější úspěch. To znamená, oni dokážou vlastně jakoby vypnout nějaké svoje potřeby ve chvíli, kdy třeba musí udělat něco, co je pro ně výhodné. Jo, jakoby třeba snáze se jim něco předstírá než těm vysoce citlivým lidem. A to byl oslý můstek k tomu, abychom si řekli něco o přednostech vysoce citlivých lidí. Tady je obrázek orchideje. Možná znáte tu metaforu vysoce citlivých lidí jako orchidejí. Vymyslel to Thomas Boyce a vlastně znamená to právě
to, co jsme si ukazovali na tom obrázku dřív, že když ten vysoce citlivý člověk je potom v dobrých podmínkách nebo má nějakou pomoc, díky které potom se stane vyrovnanějším, tak on vlastně potom rozkvete. Rozkvete třeba víc než člověk, který není tak vysoce citlivý. Ta orchidej to je rostlina, která potřebuje specifické podmínky, nevyroste zdaleka všude, ale když vykvete, tak je velice výrazná květina. Přednosti vysoce citlivých lidí. Já jsem se to snažil nějak zobecnit a shrnout. Je to můj pocit, jací jsou typicky vysoce citliví lidé. Jak jsem říkal, oni mají potřebu vnitřního smyslu, nejen vnějšího úspěchu. Oni mají potřebu jednat v souladu s vlastním morálním přesvědčením, nechtějí jenom využívat situaci pragmaticky. Oni mývají dobrou empatii a neumějí ji vypnout. Jsou schopni vnímat jednu věc více hledisek, z pohledu více lidí, nechtějí se jenom prosadit na úkor druhých. Jsou schopni dobře naslouchat a nechtějí tolik přesvědčovat druhé ve svůj prospěch. Tady je obrázek modré barvy, to jsem našel na Facebooku. Já jsem si představoval, že bychom mohli připodobnit někoho, kdo má jakoby třeba hodně bohaté pocity a vlastně on má těch pocitů spoustu a má spoustu niancí těch pocitů a vlastně když někdo nebude tak vysoce citlivý, tak on bude vnímat modrou, ale ten vysoce citlivý člověk třeba bude vnímat 23 odstínů té modré. Takže jednak si dovedu představit, že to někdy může být těžké a vlastně mě napadla ta situace, kdy někdy lidé se stydí za to, třeba že jsou v něčem dobří. Stydí se před lidmi, kteří to nevidí nebo kteří třeba na ně žárlí, jim závidí. Já jsem si vzpomněl, jak Eva Urbanová, zpěvačka, jednou řekla, že když se hlásila na konzervatoř, tak oni řekli, že má moc velký hlas. Já jsem si představoval, že ona možná měla pocit, že prostě je pro ně ten její hlas moc dobrý. Tak jsem nějak tak chtěl vás a lidi podpořit v tom, abyste, když si myslíte, že jste v něčem dobří, když si myslíte, že máte třeba v sobě nějakou moudrost, tak abyste zvážili, jestli se za to chcete stydět, nebo jestli se za to chcete ocenit. A druhá stránka je to, jak potom budete schopni to nějak sdělit druhým lidem. Možná, že budete muset se vzdát té představy, že někdo pochopí těch vašich 23 odstínů a možná prostě se budete muset smířit s tím, že on bude vidět jenom tu modrou. Tady je podobný obrázek, podobná myšlenka. Já jsem si představoval, často lidé říkají, když se jich někdo zeptá, jak se máš, tak že to je pro ně jakoby tak těžká otázka, že nedovedou odpovědět. Oni nechtějí prostě jenom říct něco, mám se dobře, protože oni jakoby mají v sobě spoustu pocitů najednou. To je ten obrázek s těmi bublinami. Oni prostě mají v sobě spoustu komplexních pocitů a myšlenek ohledně toho, jak se mají. A nedávno jeden můj klient říkal, že na tuhle otázku říká, jsem 6 z 10. To je docela dobrý nápad. Já to taky vlastně takhle někdy používám. Měl jsem pocit, že mám se dobře a špatně, že to je strašně málo možností a že vlastně, když si udělám škálu od jedničky do desítky a budu říkat, kde zrovna na té škále jsem, takže to jakoby víc potom vyjádří to, jak se cítím. Ty škály, to je vynález Steva DeShazera, amerického psychoterapeuta.
Já jsem tady doplnil ten snímek předtím a vlastně týká se to toho vztahu vysoce citlivých lidí a těch hodných psychopatů. Protože já, když jsem četl tu knížku o hodných psychopatech, tak mě vlastně napadlo, že zrovna tak jako vysoce citliví lidé si můžou uvědomovat vlastní přednosti, tak oni zrovna tak se můžou učit od těch lidí, kteří jsou úplně jiní než oni. A napadlo mě, že by se mohli trošku učit od těch hodných psychopatů. Já vám to nevnucu, jestliže vás to neoslovuje, tak samozřejmě nemusíte, ale mě osobně to pomohlo. Takže zase, když si myslím, že vysoce citliví lidé mají potřebu vnitřního smyslu, tak je otázka, jestli za některých okolností dokážou být pragmatičtější. Když mají potřebu jednat v souladu s vlastním morálním přesvědčením, jestli někdo dokážou porušit ty své standardy, nebo jestli dokážou zmírnit. To neznamená, že se začnu chovat nemorálně, ale třeba můžu přemýšlet o tom, jestli ty nároky, které dávám na svoji nějakou morální čistotu, jak vlastně jsou vysoké. Pokud mají dobrou empatii, tak jestli se dokážou obrnit. Jestliže jsou schopni vnímat jednu věc více hledisek, tak jestli dokážou najít nějaké metody, jak prosadit více svůj názor, aby byli slyšet. Jestliže jsou schopni dobře naslouchat, tak jestli dokážou být přesvědčivější. Nemáme čas se tím zabývat podrobněji, tak je to jenom taková ochutnávka. Já jsem vám chtěl nabídnout jeden konkrétní nástroj, který můžete využít, mě se velmi osvědčuje. My se dostáváme do poslední z těch tří základních kapitol, a to je síla zranitelnosti. A já to uvádím já výroky podle Thomase Gordona. Zajímavé na tom je, že vlastně je to asertivní technika, je to technika prosazení. Ale ona se zvláště hodí pro blízké vztahy, kdy nechceme rozčílit toho druhého člověka, nechceme ho popudit proti sobě. Spočívá to v tom, že když jsem v nějaké nepříjemné situaci, tak vyjádřím, jak se cítím. Typicky cítím zlost, když mám pocit, že mě neposloucháš. A může se to ještě zmírnit, jo? Já třeba mám pocit, že mě ten druhý neposlouchá a já mu třeba jenom řeknu, teďka jsem naštvaný, potřebuji se prostě, potřebuji jít vedle. A ten druhý člověk se může ptát, no a proč jsi naštvaný? A když mu to začnu vysvětlovat, tak je nebezpečí, že on to začne devalvovat. Ale já mu to nemusím vysvětlit a on třeba o tom může přemýšlet sám, proč můžu být naštvaný a proč potřebuji jít vedle. Ty já výroky podle Thomase Gordona, oni mají takovou doporučenou formu. Cítím se, protože když a co potřebuji. To znamená, cítím se smutně, když na mě křičíš, protože můj táta na mě křičel, když jsem byla malá. To, co potřebuju, je, abychom spolu mluvili víc potichu nebo ve větším klidu. Podobná metoda já výroků je nenásilná komunikace podle Marshalla Rosenberga. Vlastně v obojím jde o vyjádřování pocitů a potřeb. Když já vyjádřím ten svůj pocit, typicky to třeba nemusí být zlost, může to být nějaká jakoby astenická emoce, to znamená emoce, která oslabuje toho člověka, třeba smutek. Jo? Cítím se teďka smutná, protože mám pocit, že jsme se úplně nepochopili. A ta strategie je vlastně taková, že já toho druhého člověka vedu k tomu, aby vlastně přemýšlel o tom, proč já se takhle cítím a aby třeba i trošku měl se mnou soucit v tu chvíli. Takže vlastně to, že projevím svoji zranitelnost, že projevím ten svůj zranitelný pocit, tak to potom může vést k tomu, že ten druhý člověk se třeba ke mně začne chovat trošku líp. Typicky to bývá tak, že ten druhý člověk řekne, no mě vůbec nenapadlo, že ty se cítíš tak smutná v této situaci. Jo? Ale
může se velmi hodit, když mu to řekneme. On to prostě třeba nevidí a my mu to musíme říct. Taky jsem chtěl mluvit vlastně o zranitelnosti v náboženstvích. Vybral jsem si dva koncepty v buddhismu, nejsem odborník na buddhismus, tak jsou to, každý koncept je z jiného kontextu. Shoshin znamená mysl začátečníka. Vlastně v zen buddhismu se říká, že nikdy nemáme ztrácet pocit, jako když něco vidíme poprvé nebo děláme poprvé. Vlastně, když je někdo začátečník, tak je zranitelnější a toho vede k tomu, aby víc pozoroval, víc poslouchal, víc vnímal, neměl pocit, že už to zná a že je suverén. A vlastně, když si tenhle ten pocit podržíme, tak pořád si můžeme udržet i tu svoji otevřenost a vlastně tu svoji citlivost vůči věcem a vůči sobě. Jiný koncept ze sanskrtu je šunyata, čili prázdnota, vlastně, že moje podstata je prázdná, že mě to popisuje víc než moje akademické tituly a jestli vlastním dům a jestli mám 4 děti. A vlastně ten pocit, že jsem nikdo, ten taky vlastně je takový zranitelný a citlivý, aspoň z mého hlediska. V křesťanství tahle ta zranitelnost v Novém zákonu se objevuje na mnoha místech. Blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské, blaze tichým, neboť oni dostanou zemi za dědictví. Vyskytuje se tam pojem maličtí. Ty jsi tyto věci skryl před moudrými a rozumnými a zjevil si je maličkým. Je tam koncept poslední, hle, jsou poslední, kteří budou první a jsou první, kteří budou poslední. A nebo koncept dětí. Kdo nepřijme Boží království jako dítě, jistě do něho nevejde. Taky se ta zranitelnost vyskytuje v pohádkách. Já tady mám citát z Bruno Bettelheima. Já ho možná přečtu, protože on asi lépe popíše to, co jsem chtěl říct. Všechny příběhy nesou poselství, že chce-li člověk dosáhnout integrace své osobnosti a jisté identity, musí projít obtížnými vývojovými stádii, během nichž se setká s různými těžkostmi. A je nucen vybojovat vítězné bitvy. Jenom tak se člověk může stát pánem nad svým osudem a vyhrát království, kterému patří. Co se děje s hrdiny a hrdinkami v pohádkách, lze přirovnat k iniciačním rituálům, do nichž novic vstupuje naivní a nesformovaný a nakonec z nich vychází proměněný na vyšším stupni bytí, o jakém se mu na začátku této posvátné cesty ani nesnilo. A dochází tak své odměny nebo spásy. Já o tom chci promluvit teďka víc. Pohádkový motiv jeden je, že hrdina je často outsider, někdo slabý, může to být dítě jako červená karkulka nebo jeníček a mařenka, anebo je to prostě nějaký nenáviděný sourozenec jako Popelka, nebo nenáviděné nevlastní dítě jako Sněhurka. Může to být hloupý Honza, je to někdo slabý. Ten výklad může být takový, že to vlastně nějakým způsobem symbolizuje dítě, pro které jsou ty pohádky často určeny. Napadlo mě, že by to mohl být i vysoce citlivý člověk. Asi si snadno dokážeme představit, že Popelka byla víc vysoce citlivá než její sestry. A k tomu mě napadá symbolický výklad, že to symbolizuje nějaké naše zranitelné nitro, nějaké právě to naše duchovní já, nějaké naše hlubší bytí, a že je vlastně symbolizováno tím hrdinou, který je slabý, který je nějakým způsobem na začátku v nevýhodě. Musí bojovat za to, aby získal své místo.
Takže vlastně mě napadlo, že ten hrdina, že by mohl symbolizovat takovou vysokou citlivost každého z nás, ať už jsme vysoce citliví nebo nejsme, tak prostě napadlo mě, že každý z nás obsahuje nějakou citlivost v sobě a ten hrdina ji symbolizuje. Ten hrdina překonává překážky a ten realistický výklad mě napadlo, že ten hrdina vlastně se snaží vytrvat navzdory těm vnějším překážkám a má k tomu nějaké pomocníky, o kterých budu za chvilku mluvit. A ten symbolický výklad, že vlastně my můžeme vytrvat navzdory vnitřním překážkám nebo vnějším překážkám, prostě, že nějakým způsobem to svoje citlivé já, to svoje citlivé nitro, ty svoje city, že si je nenecháme vzít, že si je nenecháme udupat, že se jim nějakým způsobem věnujeme. Tomu hrdinovi typicky někdo pomůže, protože on je prostě hodný a pomůže třeba mravencům jako Jiřík a ti mravenci mu potom pomůžou zpátky. To znamená, realistický výklad by byl, že máme dělat dobré skutky. Ten symbolický výklad by mohl být, že máme poslouchat sami sebe, máme poslouchat svoje instinkty, máme poslouchat svoje nitro. V pohádkách ten hrdina nakonec zvítězí. Ten realistický výklad by mohl být, budeš odměněn. Otázka, budeš odměněn až v nebi nebo tady? To nevím. V Bibli se říká, že určitě v nebi. Ale máme tady ten symbolický výklad. Staneš se sám sebou. A to je jaké vítězství? Je to vnější vítězství nebo vnitřní vítězství? Nebo oboje? Já tady mám na závěr citát se Siddharty od Hermana Hesseho, kde je postava převozníka Vasudevy. Zase ještě jsem bohužel nečetl tu knihu, ale ten citát znám a velmi mě oslovil. Ten citát zní: měkké je mocnější než tvrdé, voda je mocnější než skála, láska je mocnější než síla. Mám pocit, že se to netýká jenom vysoce citlivých lidí. Myslím, že se to týká právě té vysoké citlivosti v každém z nás. My jsme kdysi, když jsme zakládali Institut pro vysokou citlivost, tak já jsem navrhoval ten citát měkké je mocnější než tvrdé jako úvodní citát. Kolegyně se mi smála, že to bude vyvolávat špatné asociace, tak jsme ho tam nakonec nedali. Voda je mocnější než skála. Já jsem včera mluvil se svou kolegyní, která se hodně vyzná ve fyzice a v chemii. Vlastně jak to funguje, proč je ta voda vlastně mocnější než skála. Proč ona ta voda vymele tu skálu, proč když se změní v led, tak zvětší objem a je tak silná, že dovede zase tu skálu jakoby rozbít. Ona mi říkala, vlastně ona mi to složitě vysvětlovala a já jsem si to do jednoduchých pojmů přeložil, jako že voda je velmi flexibilní. Voda je prostě se přizpůsobí a v tom je její síla. A láska je mocnější než síla. Tam máme zase tu sílu, máme ji ale v jiném smyslu, než je u té síly zranitelnosti. A to už nějak vysvětlovat nebudu, to už nechám na vaší fantazii. My jsme u konce mojí přednášky. Teď bude prostor pro vaše dotazy a pro vaše komentáře. Chci jenom říct ještě, než začnete klást nějaké dotazy, pokud budete chtít, tak vlastně já jsem se vám snažil tady dát nějaké podněty, podněty k přemýšlení. Nemyslím si, že to musí nutně být nějaké pravdy pro každého z vás. Něco vás možná neoslovilo, něco vás oslovilo, takže klidně v sobě nechte zaznít to, co vás oslovilo a ten zbytek prostě nechte být. Možná to není prostě vaše pravda, nebo to není vaše pravda teď. A ta druhá věc, že si myslím, že pravda má vždycky více rovin a čím hlubší to je pravda, tím více rovin má. Kdybyste
mi chtěli nějaké komentáře napsat, tak určitě můj kontakt najdete na internetu, tady je i uvedený. Když jsem hovořil o těch velkých morálních nárocích, které někdy vysoce citliví lidé na sebe mají, tak vlastně bych mohl uvést jeden příklad úplně takového celkem nevinného morálního pravidla. Mám takové pravidlo, že vlastně když dostanu e-mail, že je správné na něj odpovědět. Snažím se to opravdu dělat, ale v poslední době, jak jsem o tom tak přemýšlel, tak jsem si říkal, že někdy můžu udělat výjimku, že vlastně to morální pravidlo nemusí být tak úplně stoprocentní a prostě někdy jakoby třeba neodpovím, ale většinou se snažím odpovídat. Moc vám děkujeme za přednášku. Já vás chci poprosit, pokud budete mít nějaké dotazy, my jsme s kolegyní dvě, každá z jedné strany, vyčkejte na mikrofon, abychom se slyšeli vzájemně, nemuseli se překřikovat a zároveň pokračuje nahrávání, takže by bylo dobré, aby vaše dotazy a odpovědi byly zaznamenány. Klidu se rozmyslet. Tak, dobrý večer, pane magistře. Chtěl bych se jenom zeptat, jestli v tom institutu, jestli tam si vzpomínáte na paní magistru Alenu Véle. Ano. Jestli, myslíte, jestli si tam na ní vzpomínáme, v jakém smyslu? No, už jsem ji dlouho neviděl, ještě naposled před covidem, tak mě napadlo, jestli je součástí tohoto institutu. Nyní vlastně Alena Véle má svoje projekty, my máme taky svoje projekty, nějakým způsobem o sobě víme, ale zatím jsme ještě vysloveně nespolupracovali. A ještě bych se zeptal, jestli rozuměl jsem tomu, že jste lékař, nebo ne? Já jsem vzděláním psycholog, mám psychoterapeutickou praxi a dělám nakladatelství portál jako redaktor odborné literatury psychologické. Tak děkuji. Já jsem chtěl ještě jenom říct, že myslím, že mnohem víc než v monologu funguji v dialogu. Takže kdyby vás nějaké dotazy napadaly, tak určitě na ně teďka máme prostor půl hodiny. No, já bych měla takovou jako hodně osobní otázku, protože právě pracujete v té pomáhající profesi a říkáte, že jste sám vysoce citlivý. Jak to jako zvládáte, že se některé ty věci vás přece musí jako velmi silně dotýkat? Máte nějakou techniku, jak to třeba tak k sobě nepustit? Jako ptám se čistě zcela konkrétně, protože se mě to dost týká, tak jenom jestli na to máte nějakou techniku, jak to lépe zpracovat. Jedna asi z mých technik je, že se snažím mít sám sebe rád a nedělat věci, které mám pocit, že by mi ublížily. Radši nepomůžu druhému v situaci, kdy mám pocit, že bych ublížil sám sobě. Jedna z mých technik je, že třeba velmi striktně se snažím dodržovat čas konzultací, nepřetahovat konzultace. Mám stornopodmínky a trvám na tom, aby se ty stornopodmínky dodržovaly. Aby prostě ten vnější rámec té spolupráce byl jasně daný a aby nebyl překračován. A já se hodně snažím, jakoby vlastně mi pomohla ta kniha o těch dobrých psychopatech, tak vlastně nějak tak jako někdy říkám, že nejsem matka Tereza, že prostě nemůžu pomoct všem, nemůžu pomoct všem. Takhle asi. Děkuji.
Můžu? Jo, tak pardon. Tam já bych se jenom chtěla zeptat, jak jako vysoce citlivý člověk může správně komunikovat s někým, kdo je taky vysoce citlivý v rámci rodiny, třeba matka, syn. To asi... Ono to může souviset s tím, jak ten vysoce citlivý člověk vlastně o té své vysoké citlivosti ví, jak ji má zpracovanou, jak má zpracované vlastní emoce. Je to poměrně dost obecná otázka. Pakliže budou ti dva lidé, kteří vlastně celkem to zpracované mají, tak myslím si, že můžou vést hluboké rozhovory. Ono někdy bývá, že vlastně vysoce citlivý člověk vůbec třeba neví, že je vysoce citlivý, má to potlačené, a potom vlastně někdy, když je vysoce citlivý člověk zahlcený, tak on vlastně paradoxně se může chovat jakoby necitlivě, protože se potřebuje vypnout a odejít pryč. No, já jsem to třeba doteďka o sobě nevěděla, ale spadla jsem na 90% do všech kategorií, takže mě to docela překvapilo a ten syn je třeba v pubertě, tak tohle je obzvlášť takový pestrý období, tak nevím, jak s ním naložit správně. Já nejsem vlastně odborník na práci s dětmi, ale já se snažím naslouchat druhým lidem, naslouchat tomu, co oni si myslí, co oni cítí a co oni potřebují. Nemusí to nutně znamenat, že já budu se vším souhlasit, že všemu vyhovím, ale myslím si, že je dobré, když jakoby já naslouchám a pomůžu tomu druhému, aby naslouchal on sám sobě. No, dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat přesně, co jakoby v tom Institutu pro vysokou citlivost děláte. Jestli tam vedete nějaký jako terapie, i třeba skupinový, a myslím si, že to bude asi hodně o nastavování hranic, třeba učení se těch citlivých lidí a tak dále. Tak jenom jestli jste nám mohl trošku víc k tomu říct. Já jsem tady měl nakonec po dotazech, jsem tady měl připravené něco málo o tom, co momentálně v institutu nabízíme. Takže já to řeknu a potom zodpovím zároveň na vaši otázku. Na našich stránkách je vpravo fialový blok a tam jsou vždycky aktuality, co zrovna aktuálně nabízíme. A zároveň je tam nahoře sekce Nabízíme vám, tak tam můžete najít, jaké druhy akcí jsme v minulosti dělali a jaké děláme. Můžete se taky přihlásit k odběru newsletteru zcela dole na našich stránkách. Aktuálně my budeme mít 1.11. dvouhodinové setkání vysoce citlivých lidí v korporátu a tam bude nějaký jakoby přednáška nebo nějaký krátký teoretický úvod a potom sdílení. Typičtější náš formát je setkání vysoce citlivých lidí a tam vlastně my tam neděláme žádnou edukaci, nemáme tam žádné přednášky, ale je to vysloveně zaměřené na to, aby lidé hlavně mluvili oni, aby prostě říkali, jak oni se cítí jako vysoce citliví lidé, protože my nějak tak zjišťujeme, že pro vysoce citlivé lidi je velmi prospěšné, když potkají sobě podobné a slyší prostě jejich příběhy a vlastně můžou porovnávat, v čem je to podobné, v čem je to jiné. A často oni prostě zjistí, že nejsou sami, takový jací jsou, ale že prostě takových lidí je víc, že vlastně někam patří. A typicky, když člověk zjistí, že je vysoce citlivý, tak potom často říká, mně se úplně změnil život, já jsem prostě si předtím připadala divná, že nezapadám a teďka najednou to má jméno a prostě já jsem si začala připadat normální. Takže ty akce jsou založené na tom, že ti lidé sdílejí, zase pro mě jsou důležité ty hranice, takže máme nějaké metody jakoby vlastně rozhovorů, my používáme formát balintovských skupin, kde se bavíme o nějakých tématech. Takže jsou to rozhovory, které mají svoje pravidla a jsou nějak strukturované. Aby se tam nemohl, jakoby třeba, aby to nebyl rozhovor dvou lidí, kteří si zrovna vezmou ten prostor, ale aby dostali prostor všichni lidi. Já bych se zeptal, mě zaujal ten začátek, zvýšená citlivost ve společnosti. A já osobně vnímám, že nebo můj vněm je takový, že ta současná společnost často bývá velmi naopak necitlivá. Co se týče třeba, nevím, vnímání hluku,
jo, že vnímám, že je hlučnější, že lidé jsou takový otrlejší vůči tomu návalu třeba decibelů, nebo je velký, nebo vnímám, že v té společnosti je taková rezistence vůči stresu a vůči takovým různým jakoby náporům na lidskou duši. Tak jak to dát dohromady s tím začátkem o tom zvyšování citlivosti ve společnosti jako celku? To by mě zajímalo. No, to nevím, jak dám dohromady. Je to určitě pravda, já s tím souhlasím. Nevím, jestli si tady mám teďka něco vymýšlet, nějakou teorii na místě. Jako já o tom budu přemýšlet. Asi teďka nic tady neřeknu zásadního. Napadá mě, že vlastně, jak tam byl koncept těch sněhových vloček, že vlastně ty sněhové vločky, oni nemusí, já nechci nikoho jakoby teďka značkovat, že je sněhová vločka, že je takový a takový. Ale když teda přijmeme to, tu definici, která tam zazněla, tak ta vlastně ta sněhová vločka mi připadalo, že není úplně vysoce citlivá, že ona je možná citlivá jakoby na sebe, ale třeba méně citlivá na to okolí, jestli to s tím nějak souvisí. Taky mě napadá, že vlastně takový ty metody, jakoby, jak lidi ovlivňovat, že jsou vlastně taky citlivější, jo? Že jsou takový jakoby sofistikovanější metody, jak ovlivňovat druhý lidi. Určitě je spoustu lidí, kteří jako neřeší třeba hlasitou hudbu v supermarketu. No, budu o tom přemýšlet. Dobrý den. Já úplně nevím, jakým směrem bych to přesně jako se chtěla zeptat, aby to byla jako jedna hezky položená otázka, ale mě by spíš zajímalo, jak přesně jako má to, když někoho milujete a vy jste vysoce citlivý člověk a často i ten jako druhý člověk je vysoce citlivý a teď třeba jsou do toho spojené právě i ty psychické problémy, což vidím na sobě i na svém okolí, že se to opravdu jako neskutečně váže a vy jste mi to teď jenom potvrdil, tak jestli třeba má člověk třeba zlepšovat nebo víc přijímat tu svoji vysokou citlivost a pak se třeba budou tím zlepšovat i ten jako vztah, i to, že se tomu člověku třeba nechceme tolik obětovat a nebudeme díky tomu mít třeba i tolik těch psychických problémů, anebo třeba spíš pracovat s tou jako psychikou nebo s tím vztahem a pak se jakoby víc, řekněme, usadí ta vysoká citlivost a nebude to pro nás tak jako zvláštní pocit, že jsme tací, řekněme. Mm-hmm. Jo, já si myslím, že když já bych řekl, že to sebepřijetí, že je jakoby taková docela obecná hodnota, že vlastně, když přijmu sám sebe takový, jaký jsem, tak je to nějaké východisko. Vůbec, že si to uvědomím, že to přijmu, že to je moje součást. Takže já bych určitě, jakoby vlastně, já bych se přimlouval za to, aby ti vysoce citliví lidé přijímali tu svou vysokou citlivost, ale zároveň aby přemýšleli i o tom, jakým způsobem se můžou rozvíjet mimo tu vysokou citlivost, jakým třeba způsobem můžou sami sebe posílit. Když se budou sami sebe snažit posílit, aniž přijmou tu vysokou citlivost, tak mám pocit, že to úplně nebude fungovat. Jakoby když přijmu, jakoby, že jsem nějak vytvořený, že mám nějakou strukturu, tak potom třeba s tou strukturou můžu začít něco dělat. Takže je to, podle mě je to přijetí i změna. Jestli je to odpověď na vaše otázku. Jo, a jenom jako na tu jako část vlastně a ještě jak je to jako v tom vztahu k tomu dalšímu člověku, protože jako mám pár lidí, u kterých mám pocit, že já bych jim třeba nikdy na nic neřekla ne, protože jsou pro mě jako tak důležití a tak moc nechci, aby vlastně jakoby oni se cítili špatně, protože já vlastně jako cítím občas to, co oni cítí, tak jak se mám vlastně jako naučit nemít k tomu takhle jako, já bych to asi nazvala jako nezdravým vztahem k někomu v podstatě. Vy to sama říkáte, že to je, vy to vnímáte jako nezdravý vztah, takže no, ale nedokážu s tím nic udělat, protože zároveň mám pocit, že když bych těm lidem třeba řekla ne, tak oni budou nešťastní, což mě udělá ještě víc nešťastnou, než když bych nechci říct, tím otročila, to není jako to, já bych neudělala, ale chápete. Asi na vašem místě já bych s tím experimentoval, zkoušel bych obě ty varianty.
zkoušel bych. Vlastně Ilse Sand v jedné své knížce říká, že někdy, když uděláme něco, co je proti našim morálním pravidlům, tak cítíme vinu. Ale když jakoby máme pocit, že vlastně jsme trošku vězni té viny, tak můžeme se snažit jít jakoby přes tu vinu, jakoby ignorovat a zkoušet, co se stane. Někdy ta vina prostě časem jakoby to vzdá. Já bych řekl experimentovat. Já nevím, jakým stylem, ale zkoušet nové věci a zkoušet nové možnosti. Vlastně někdy může být částečně správná jedna cesta, částečně správná úplně opačná cesta. A podle mě můžeme zkoušet obě ty cesty a sledovat, jak se v tom budeme cítit, jak to bude vnímat to okolí. Můžeme se snažit to tomu okolí vysvětlit, jak to máme. Děkuji moc. Už k vám běžím. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, když jste zmiňoval, že vysoká citlivost se vztahuje i na hluk, tak jak vlastně se vyrovnat s tím, když je ve vašem okolí obrovský hluk a vy se nemůžete soustředit vlastně a hrozně vás to rozrušuje, tak jestli máte nějaký tipy, jak se s tím vyrovnat? Určitě se tím zabývá Rolf Zelin ve své knize Vysoce citliví lidé mezi námi. A tam je třeba cvičení, že my si můžeme zkoušet tu rezistenci vůči tomu zvuku. On tam dává cvičení, že si pustíme rádio a potom to rádio představíme si třeba, že jsme v nějakém ochranném poklopu, že nad námi je nějaký ochranný poklop, který nás chrání před tím, aby nás ten zvuk nedeptal. A my ještě to rádio zesílíme a sledujeme, jaké to je být pod tím poklopem a slyšet ten zvuk. To je jedna možnost. Druhá možnost, co by mě asi napadla, odejít. Mně se pravidelně stává, já jsem třeba citlivý jako na to, vedle koho jsem někde v nějakých prostorech, kde se vyskytuje víc lidí. A pravidelně se mi stává, že si sednu ve vlaku někam a zrovna tam je člověk, který mi vadí. Tak jsem si říkal, tak jako proč to takhle je? Tak možná, že to jako takhle má být, tak já to zkusím vydržet, co se stane. Jo, já bych možná jako zase navázal, že ty strategie možná můžou být právě jakoby buď to odejít, nebo to vydržet. A já si myslím, že mi může pomoct, když já vlastně vím o obou těch variantách a můžu zkoušet obě. Třeba jednu vyzkouším tuhle, jednu tuhle. Jo, taky třeba se mi může stát, že se rozhodnu, že opravdu jakoby nechci být s tímhle člověkem v kupé, tak prostě půjdu jinam. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že lidé se rodí vysoce citliví a neděje se jim to skrz vývoj? Ten předpoklad je takový, že vysoká citlivost, že je forma temperamentu a temperament je vrozený a je zděděný. Takže se dá předpokládat, že ta vysoká citlivost je zděděná a že je vrozená. Že se dá nějakým způsobem modifikovat, ale nedá se úplně zrušit. A kdyby to byl nějaký rys získaný v průběhu života, tak by se asi spíš hovořilo o té hypersenzitivitě neboli přecitlivělosti. Ale někdy vlastně to může být těžké rozeznat, jo? Jestli to je přecitlivělost nebo vysoká citlivost. Může být těžké rozeznat, jako, jo, můžu být v citlivé společnosti, můžu být vysoce citlivý a můžu zároveň být přecitlivělý, protože prostě jsem třeba zažil nějaké trauma. Může to být oboje zároveň a asi se to nedá úplně od sebe oddělit. Jak můžu spolehlivě poznat, jestli jsem nebo nejsem vysoce citlivý? Jsou na to nějaké standardní testy? Test je na našich stránkách, je v knize Elaine Aron Vysoce citliví lidé a taky je, když si najedeš na naše webové stránky, tam prostě někde najdeš test a dokonce si můžeš i vyplnit dotazník
Institutu sociálního zdraví při Univerzitě v Olomouci, kde ti to dá i nějaké výsledky, ale je důležité říct, že právě proto, že vysoká citlivost není diagnóza, tak vlastně sama autorka toho konceptu Elaine Aron říká, že jakoby ona nestanovila žádná přesná kritéria, podle kterých se dá poznat, že člověk je nebo není vysoce citlivý. Když existují nějaké diagnózy, tak potom existují diagnostické manuály, které přesně popisují, když se splní ta a ta kritéria, nebo třeba aspoň dva z těchto tří kritérií, aspoň tři z těchto pěti kritérií, tak máte tu a tu diagnózu, nebo má ten člověk tu a tu diagnózu. U vysoké citlivosti tohle není. Takže on existuje sice test, ale ta autorka sama říká, já vám tím neříkám, jestli jste nebo nejste vysoce citlivý. Já vám prostě jenom říkám, jestli možná spíš jste nebo možná spíš nejste. A my v institutu pracujeme s tím, že každý ten člověk si to může stanovit sám a my mu neříkáme, tohle nejseš ty. Jo? My mu prostě, jestliže ten koncept vysoké citlivosti je pro vás důležitý, tak my bereme, jakože jste vlastně vysoce citlivý. Předchozí otázka mi vlastně nahrává trochu, protože knihu Elaine Aron jsem četl a ona vlastně zavádí nějaký role krále a rádce a v souvislosti s dnešní přednáškou mi vlastně připadá, že do role krále se hodí spíš tedy hodný psychopat a do role rádce nějaký vysoce citlivý člověk. A myslím si, že ve spolku, kde funguju, je v jehož vedení teda jsem, tak máme přesně tohle rozvržení, že teda předseda je, dejme tomu, hodný psychopat a já teda jsem rádce citlivý člověk. Potíž je, že zvlášť tedy tento rok, ale i dřív, kdy jsme ještě ve vedení nebyli, tak se mi nedařilo ho nějak přesvědčit, že teda by měl brát ohledy právě na ostatní lidi, nejenom na mě, když spolu hodně komunikujeme, ale i na ostatní lidi v tom spolku. A on vlastně si jede jako tu svoji linii. A já už jsem vyčerpal nápady, jak ho přivést vlastně k tomu, aby ty ohledy bral. Máte k tomu nějaké doporučení? Já nejdřív řeknu, že koncept krále rádce neznám. Já znám koncept krále a šamana. Myslím si, že Elaine Aron tam má někde v souvislosti se spiritualitou řečeno, že vlastně ti, můžeme říct, teda ti hodní psychopati byli typicky ti králové, ti bojovníci a potom tam byli nějací šamani a i od Gábora Matého jsem slyšel, že vlastně vysoce citliví lidé bývali šamani. A dokonce se i vlastně dělali nějaké výzkumy mystických prožitků a zjistilo se ve Švédsku, zjistilo se, že jedna vlastnost, která vysvětlila to, jestli má někdo ve zvýšené míře mystické zážitky v situaci smyslové deprivace, tak, že to jsou vysoce citliví lidé. Takže opravdu asi zdá se, že ti vysoce citliví lidé mají nějaký větší sklon ke spirituálním zážitkům. A doporučení, to je těžká otázka. Můžou mít ti hodní psychopati, ano, může být pro ně těžší, aby naslouchali svému okolí, aby se jakoby přemýšleli o svém okolí, aby se vcitovali do svého okolí. Nevím, jestli se troufám říct nějaké doporučení. Asi bych to nevzdával a možná, že třeba ten dobrý psychopat potřebuje víc času, než jakoby vlastně slyší toho druhého. Možná, že potřebuje ráznější slovo, možná, že potřebuje jakoby jasněji říct ne, já potřebuju tohle. Jo, všechno tohle jsem vyzkoušel. Zatím to nevedlo a právě moje trpělivost nebo nějaká nádoba s nápady a energií, kterou do toho vkládám a ještě chci vkládat, tak už to už se blíží ke dnu. Jo, tak možná právě říkal jste to tady víckrát, že je řešením odejít. A to právě zvažuju teď dost intenzivně, takže uvidíme, jak to dopadne. Jo, ono to často bývá tak, že vlastně lidé v sobě mají nějakou představu toho řešení. Myslím si, že je dobrý nápad
minimálně tomu naslouchat a přemýšlet o tom. Můžu? Já se chci zeptat, z vaší přednášky vyplynulo, že vysoce citliví jedinci mají vyšší mravní princip, je to tak vždy? To byla taková moje hypotéza, takové moje zjednodušení, abych se to asi netroufal bych si to takhle úplně formulovat, ale moje taková představa, já bohužel nevím, kdo mluvil, moje představa je taková, že nebo na základě nějakých svých zkušeností a toho, co jsem četl, tak mám pocit, že vysoce citliví lidé častěji zakoušejí vinu, ti méně citliví lidé, že moc tolik vinu nezakoušejí a že vlastně ti vysoce citliví lidé víc řeší tu morálku, víc se snaží splnit nějaká kritéria a mám pocit, že ti méně citliví lidé, ti jsou si schopni více jakoby pragmaticky ty morální pravidla uspůsobovat, aby jim to vyhovovalo. Potom je to věc míry, jakoby do jaký míry já budu opravdu morálním člověkem a do jaký míry já budu otrokem nějaké morálky a do jaké míry prostě si tu morálku přizpůsobím a do jaké míry budu oportunistou, který prostě s tím zachází úplně jenom podle svých potřeb. Takže podle mě je to nějaké kontinuum a já si tam můžu najít svoji míru, kam až chci zajít. Ale určitě je to složitá věc. Někdy se setkávám, ne tak často, ale setkávám se s lidmi, kteří říkají, že jsou vysoce citliví a já trošku mám pochybnosti o té jejich morálce. Taky jsem se s tím setkal, vlastně to úplně nedovedu jakoby teoreticky jakoby zakomponovat. Já možná navážu, co jsi říkal vlastně to jsi teďka říkal. Mám o sobě takovou představu, že jsem asi vysoce citlivý člověk, ale že jsem adaptoval nějaké mechanismy z toho hodného psychopata, aniž bych třeba o nich věděl. A nebo prostě nejsem tak vysoce citlivý, jak jsi tam ukazoval ten graf na začátku, že ten fixní člověk a flexibilní člověk, a že to jsou vlastně dva extrémy. Jestli pracujete s tím konceptem, jako že to je kontinuum mezi těmito dvěma extrémy. Jo. Já jsem tam trošku zjednodušil ten koncept těch orchidejí, protože vlastně Thomas Boyes má koncept pampelišky jako odolné rostliny, která vyroste všude, ale dejme tomu, že není tak jakoby působivá květina. A orchideje, která vyroste jenom někde, ale je to velice vizuálně působivá květina. A potom Francesca Leonetti a její tým ty to měřili, kolik lidí patří do jaké skupiny a oni ještě tam vytvořili mezi skupinu tulipány. Takže myslím, že spoustu lidí budou ti tulipáni. Jo, že mají prostě z obou těch poloh. Já jsem se chtěla zeptat. Mě zaujalo, jak jste mluvil o Gaboru Maté a co vlastně říkal o spiritualitě a vysoce citlivých lidech, tak mě zajímal ten konkrétní pramen, odkud jste čerpal. Já jsem jenom to našel nějaká videa na YouTube a ani jsem je všechny nezhlédl. Prostě jsem si jenom zadal Sensitivity a Gábor Maté na YouTube a tam mi něco vylezlo. Ale určitě on tam říká ten příklad s těma zelenýma očima. Jo? On říká prostě, tam nějaká paní se ho ptá jakoby na tu citlivost a vlastně co s tím má dělat a on jí říká, no tak jste citlivá, to je stejné, jako kdybyste měla zelené oči. Tak já bych se chtěla zeptat, kdy jste... Vzadu, vepředu. Tady. Já bych se vás chtěla zeptat, kdy jste vy sám sebe zařadil nebo v jakém věku mezi vysoce citlivé lidi? Ten koncept existuje od 90. let, ale tady vůbec nebyl známý. Znali ho někteří lidé ze zahraničí. Já, jak dělám nakladatelství, tak vlastně nám tam dánská terapeutka Ilse Sand poslala
svoji knihu, jestli ji nechceme vydat, a to bylo, myslím si, v roce 2017, a mně se ta kniha dostala do rukou, tak jsem ji četl a vlastně mě to zaujalo. Říkal jsem si, je to zajímavý koncept, tohle by se mohlo líbit. A potom mi došlo, že já sám sebe považuji za vysoce citlivého člověka. Takže někdy tak v roce 2017 se to dostalo do českého prostředí. A dost to tady zarezonovalo. Takže těch knih od té doby už je spoustu. Jo, tak dobrý večer. Já se chtěla jenom zeptat. Řekněme, že když bychom o tom mluvili... Nekoukejte na mě všichni. Ne, ale dobře, dobře to... Mně se líbí, že říkáte, co potřebujete. Ne, to musím... Ne, já jsem tam chtěla zeptat, když budeme mluvit o tom, o vysoké citlivosti, jak bychom o tom třeba měli mluvit s lidmi, kteří o tom v životě neslyšeli, buď ať už, že nám přijde, že oni sami jsou vysoce citliví, nebo že my jsme vysoce citliví, tak jak jim to podat, aby to neznělo hloupě? Tak... Nevím, možná já bych jim řekl, že existuje spolek u nás, který se tím zabývá, že existuje spoustu knih, které se k tomu vydaly, že se tam říká, že vysoká citlivost je vrozená, že to je jedna podoba normality, že se objevuje řada lidí, kteří se považují za vysoce citlivé. Možná, aby si o tom něco sami přečetli a sami si udělali názor. Asi možná nejhloupější názory lidé mají, když o něčem nic nevědí. Takže jakmile mají čas se tím zabývat trošku víc a víc o tom přemýšlet, tak třeba potom to víc přijmou, mě napadá. Jasně, děkuju. Tak ještě jsem se chtěla zeptat, jestli to není ikonické, že máte ve znaku tu pampelišku? Ano. To je dobrá poznámka. My jsme to hrozně moc řešili. My jsme tam zkoušeli se dávat orchideje, ale graficky to nějak nefungovalo. A potom tam byl jeden zásadní poznatek, že Elaine Aron u jedné své knihy má na titulní obálce pampelišku. Takže jsme se nějak tak rozhodli, že žlutá pampeliška není totéž, co odkvétající pampeliška a že odkvétající pampeliška je něžná a tudíž je tam dáme. Ale jinak, ano, řešili jsme to a myslím, že jste to vyhmátla. Mně se to líbí, já byla jenom zvědavá, ale tak děkuju. Dobrý večer. Mě by zajímalo, máte pocit, že téma vysoké citlivosti je rozšířený ve společnosti a případně jak moc, a jestli dostatečně? A to téma od toho roku 2017 se u nás hodně rozšiřuje. Vlastně ty knihy v našem nakladatelství se prodávají dobře. Vydali jsme jich řadu, to znamená, tu rezonanci v tomhle smyslu cítím a myslím, že tam jsou nějaké milníky. Na konci června, možná jste slyšeli v rámci hovoru o duši, můj podcast s Jeronýmem Janíčkem, pro řadu lidí to bylo první setkání a on má velkou sledovanost, takže to byl takový milník, jako podle mě, kde se zase hodně lidí nově o tom dozvědělo a myslím si, že to zapadá do dnešní doby a že prostě, že ten počet lidí, kteří se s tím budou setkávat, poroste. Děkuji. Dobrý večer. My jsme se viděli v sobotu, tak já navážu a chtěla bych se vás zeptat, jestli si myslíte, že člověk s vysokou citlivostí může žít spokojeně ve městě a nebo jestli prostě je tady takový množství podnětů, že té spokojenosti vlastně do nějaký míry opravdu nelze dospět. No, tak to je moje otázka. Jo. Já bych řekl, že ta spokojenost asi úplně nesouvisí s tím, co je jakoby ve vnějším světě, že víc to souvisí s tím, co je vevnitř. Určitě ten vnějšek to ovlivňuje, ale řekl bych, že bude asi, že to je hodně taky o tom prostě,
jak je člověk nastavený a zase jakoby, jestliže vlastně vy budete sama sobě naslouchat a dojdete k tomu, že nechcete žít ve městě a že se cítíte mnohem víc v přírodě, na venkově, tak je to pro vás dobrá odpověď a pro někoho to třeba nemusí být dobrá odpověď. Že to je individuální, bych řekl. Dobře, děkuju. Možná máme prostor pro poslední dotaz, protože já vám ještě něco chci říct na závěr. Tak já se jenom v rychlosti zeptám, má vysoká citlivost souvislost s extroverzí a introverzí? A... Jo. Elaine Aron tvrdí, že asi, teďka si čísla nepamatuju, jestli 80% lidí vysoce citlivých jsou introverti a 20% extroverti, že vlastně ti extroverti potřebují jakoby být s lidmi, ale potom zase si potřebují od nich odpočinout. Já jsem se na to teďka díval a nějaké jsou na to i výzkumy a myslím si, že to tam opravdu, nejsem si teďka 100% jistý, ale myslím, že to tam vyšlo, že prostě jakoby víc se tam ukazovalo introvertních lidí. Já teda ještě mám pro vás nějaké snímky. My jsme si řekli něco o institutu. Chtěl jsem vám ještě, protože tady máme ty tři loga, vlastně já jsem tady nejenom díky městské knihovně, nejenom díky Institutu pro vysokou citlivost, ale díky nakladatelství Portál, které pořádá tuhle sérii přednášek a díky časopisu Psychologie dnes, kam píšu články. A tak jsem vás chtěl upozornit na to, že Psychologie dnes je teďka z mého pohledu velmi dobrý časopis. Vy můžete nějaké mé starší články najít v archivu. Když si zadáte archiv Psychologie dnes, tak myslím, že to v Google najdete. Jsou tam nějaké články, právě na stánku u kolegů venku je poslední číslo Psychologie dnes, kde je shodou okolností o já výrocích podle Thomase Gordona. Takže tam je to, myslím, vysvětleno ještě líp, než jsem to řekl já. Já jsem to na začátku neřekl úplně šťastně, ten příklad, myslím, že až ty další příklady byly lepší. Určitě tam najdete třeba článek o hranicích vysoce citlivých lidí, o únavě vysoce citlivých, je tam můj článek o hodných psychopatech, takže v tom archivu jsou prostě starší články a novější články jsou v číslech časopisu. Kdybyste se chtěli dostat do toho archivu, tak v každém tom čísle pod obsahem je dole heslo pro vstup do archivu, které platí vždycky měsíc. A na závěr bych vás chtěl upozornit na pár knih. Kolegové prodávají knihy o vysoké citlivosti z Portálu a já jsem tam přihodil několik dalších knih, které souvisely s tématem naší přednášky. Je to jednak Mindfulness pro začátečníky. Na to tentokrát se nedostalo, nebyl na to čas, ale je to koncept, který mě osobně hodně pomáhá při práci se sebou. O Bettelheimovi, o knize Za tajemstvím pohádek jsme tady mluvili. Mluvili jsme tady o hodných psychopatech, takže Portál vydal Psychopatů průvodce na cestě k úspěchu. Chtěl jsem vám doporučit knihu Když ty nejsi ty, což je jedna z mála knih, které mají pevné psychologické zázemí a pojednávají o tom, jak se bránit proti tomu, abychom na sebe nestahovali emoce druhých lidí. Potom je tam Frankl, na něj taky se nedostalo Léčba smyslem, ale je to vlastně o té síle zranitelnosti. Je tam Nenásilná komunikace, to jsem jenom letmo zmínil jako jednu metodu, jak vyjadřovat svoje pocity a na konci je to číslo časopisu Psychologie dnes o já výrocích. Takže ještě se chci omluvit, protože ta anotace, nevím, jestli vám připadala ta anotace na tuhle tu přednášku hodně ambiciozní. Ona skutečně, já jsem si potom, když jsem si tu přednášku opravdu dělal, tak jsem zjistil, že opravdu jsem tam do té anotace dal strašně moc věcí. Tak jsem se snažil aspoň v té síle zranitelnosti jako maximum toho vyjádřit, ale mám pocit, že tam je ještě spoustu materiálu na nějakou jinou přednášku.
A z mé strany je to teda všechno, takže já vám opravdu děkuji za pozornost, za to, že jste přišli, za vaše dotazy a jestliže jste vysoce citliví, tak vám přeju, aby se vám s tou vysokou citlivostí dobře žilo.